Takže vše připraveno pro Davina Tinka Zlín. Po ní nastoupí Ujma, Chorob, Stahorula, Nymburk se může připravovat. Pokus to byl úspěšný, 160, chystáme Štěpánu Kujmanovi. Paní nastoupí Sahra, připravovat se bude Denička, Vítkovice. Takže pokud je to úspěšný, 190 chystáme Romanu Štěpánkovi s Vítami, následovat bude Adámek Vítkovice na chystáce Prokop Chorob. Takže pokud to byl platný, testa programu chystáme Martina Hrvomový Chorob. Následná bude Němec Srčaný, chystat se může Fortež Zlín. Thank you.
a pokud je to úspěšný. 200 kg ponecháme Jaroslavu Němcovi, Selčany. Následujeme portérství a přistavte mu Sipos Častav. Pokud to byl úspěšný, 205, chystáme Filipu Portejkovi, Olympia Zlín. Následujeme Sipoš, Prastán, a na druhé pokusy jako první nastoupí David Pinek Zlín. Pika připravená. Takže 222 úr chystáme Eriman Sipozovi Častav. Následovat bude Primet Zlín, chystat se bude Ujman Štěpán Horov. Kilogramů přistáváme Jakubu Teličkovi, Vítkovi.
po 11 skončí Adámek Vítkovice, chystat se může Štěpánek, vítavý. Pokud je to úspěšný, 205 přistáváme Richardu Adamkovi, Vítkovice. Po něm nastoupí Štěpánek, svítavý, příklad se může probrat, podol. Číka připravená. Pokus platný, že vyhlasí, 210 chystáme Romanu Štěpánkovi, svítavý. Následovat bude Prokop, Chodov, chystat se může Kortéž, Zlín. Pokud je to úspěšný, 210 ponecháme Martinu Prokopovi, Chodov. Po něm nastoupí Portéž Zlín, chystat se může Němec, Celčany. Pokus kladný, že vyhlasí 215, nachystáme Filipu Portéžovi z Lín. Po něm nastoupí Němec, Celčany, chystat se může Šipos, Časta. Napel! Pojď! Odložit! Vesmír! Vesmír! 220 chystáme Jaroslavu Němcovi, Celčany. Po něm nastoupí Kipos, Častá. A na třetí pokusu začne jako první David. Pínek z Línu. Takže nachystáme 232,5 Eriku Ciposovi, Častá. Jedná se o zlepšení o další 10 kg slovenský rekord. Dorostence nad 120 kg a již v prvním pokuse 222,5 ustanovil nový český, teda slovenský rekord. Takže Erik se pokusí vylepšit svůj stávající rekord dalších 10 kg a můžete ho pozbudit.
bohužel. Je to na modrou kartu, to znamená Portugál, Kapu. 9 na 3 pokusy, asi 80 na 2 sámen, kapitol, tým dvojí, Olympia z Lín. Po něm půjde Kujman, Chodov, Vistance, Lížev, Pahula, Nipur. A upozorňujeme čtvrtou skupinu, že má poslední možnost si změnit svůj základ. Podekáme Richardu Adámkovi, Jitkovice. Následovat bude Štěpánek, Svítaný, chystat se může Prokop, Chodov. Thank you.
připraveno Romanu Štěpánkovi. Vítali. Takže bohužel pokus se nezdařil. Přistáváme 225 Martinu Prokopovi. Takže bohužel na cíli závodníka. 227,5. Přistáváme v Kejmeru Korkajšovi. Zlín. Po něm nastoupí Sikos, Častá. A přistát se může Němec, Senečan. Takže tohoto závodníka můžeme pozbudit. Thank you.